Čus lidi, tohle je další nový video a dnešní video bude o reklamě na internetu. Já jsem si před nedávnou dobou chtěla koupit mikrofon, který jsem si nakonec koupila, a tak jsem si samozřejmě prohlížela weby s mikrofonama a tak. A pak jsem normálně byla na internetu a najednou jsem si všimla, že mě ten speciální mikrofon, který jsem si prohlížela nejvíc, celou dobu sleduje. Zamýšlela jsem se nad reklamou a jestli už jí třeba není na našem internetu hodně, a říkala jsem si, že bych o tom mohla natočit video, protože reklama je hodně diskutovaný téma, protože se to dotýká vlastně každého z nás, a myslím si, že je docela dobrý se nad tím zamyslet a zamyslet se na to z pohledu hlavně uživatele internetu, protože televizní reklama už je tady hrozně dlouho a lidi si na ní tak jako nějak zvykli. A hodně důležitá věc na internetu je takzvaný adblock, který vám zablokuje reklamy, abyste je nemuseli vidět. A já jsem se zamýšlela nad tím, proč vlastně lidi používají adblock. Já si pamatuju, že moje první zkušenost s adblockem byla, když na Facebooku dali takhle po stranách takový reklamy, které byly hrozně hlasitý. Já jsem do té doby vlastně adblock ani nepotřebovala, protože ty reklamy nebyly tak agresivní a bylo mi to víceméně jedno. A ten jsem si před nějakou dobou, už je to hrozně dlouho, myslím si, že už to bude takových 10 let, možná víc, možná míň, teď si přesně úplně nejsem jistá. Ale pokud jste byli uživatelem Facebooku tenkrát, tak si určitě pamatujete na to, jak nějaký takový, já už nevím, co to bylo to na nějakou hru, myslím, a nějaká slepice nebo co, hrozně hlasitě tam prostě dělala zvuky, takže jsem si nainstalovala adblock a pak jsem ho nějakou dobu používala a teď už, no už je to docela dlouho, co se ho snažím nepoužívat nebo co ho prostě nepoužívám. Mám ho teda pořád nainstalovaný, kdyby náhodou jsem ho někdy potřebovala. Já jsem se zamýšlela nad tím, proč vlastně lidi ten adblock používají. Důležitý je říct, že na našem českém internetu je reklamy fakt hodně. Jako když se kouknete na některé weby, tak ty reklamy je tam hrozně moc, někdy i agresivní, někdy sama spouští video, i když si myslím, že poslední dobou tyhle ty reklamy už nejsou, protože samozřejmě lidi to donutí prostě používat ten adblock. Když jdete na stránku a začne to na vás hrozně řvát, tak si myslím, že skoro všichni, kdo dokážou stáhnout tenhle program, tak si ho stáhnou a tu stránku prostě zablokujou. A to si myslím, že je takovej hlavní důvod, proč lidi ho vůbec mají. Pak další věc je, když máte prostě video a vyprostřed toho videa máte reklamu. Já nevím proč, ale třeba na DVTV to jednu dobu bylo a to musím říct, že mi fakt hrozně vadilo. Když si pustíte video a třeba nemusíte ani u toho sedět, protože ne všichni sedí u videa. Já občas, když je to třeba DVTV, tak odejdu a dělám něco v pokoji a poslouchám to, protože to je celkem v pohodě. A když veprostřed máte reklamu, tak musíte většinou tam dojít, abyste přeskočili po 5 vteřinách tu reklamu. A jako musím říct, že tohle z toho bylo jedno z nejhorších věcí, která se děla. A myslím si, že některé YouTubeový videa to občas mají taky, ale neviděla jsem to tam tak často. Myslím si, že je dost pochopitelný, že weby vydělávají z toho, že prodávají reklamu na svoje stránky. Mě nedávno zaujala docela debata, která se dělá na webu nebo spíš podcastu Hrej.cz a vlastně šéfredaktor vyprávěl o tom, že je to hrozný problém, že lidi, je hrozně moc lidí, neřekl úplně myslím procento, ale řekl, že je daleko víc lidí, co používá adblock, než vůbec očekával. A myslím si, že tohle je problém hlavně pro weby, které jsou zaměřený na nějak techniku a tak, protože lidi, co čtou tyhle weby, dost snadno ten adblock stáhnou a většinou ho používají. Ale problém je ten, že ty weby pak nevydělávají tolik peněz, aby třeba to ufinancovali. A to si myslím, že je jako velký problém. A když ty weby máte rádi, tak prostě není nic jednoduššího, než ten adblock vypnout pro tu stránku. A musím říct, že já, když jsem ho ještě používala, tak jsem měla vždycky dost přesně tyhle z těch takových jako menších webů vypnutých z toho adblocku, protože mi to přišlo jako fair pro ty lidi. Samozřejmě jsou tady lidi, kteří prostě reklamy nesnášejí a prostě je nechtějí vidět a třeba jsou i ochotní zaplatit za to, aby ty reklamy neviděli. A já si myslím, že tohle je docela fair a můj názor je takovej, že by mělo být víc webů, nebo prostě weby by měly implementovat to, že budou pro nějaký uživatele spoplatněný a výměnu za to, že nebudou mít reklamu. Myslím si, že takovýhle vlastně výměnný obchod je docela fair a pak už se vlastně lidi nemůžou vymlouvat na to, že prostě nechtějí sledovat reklamu. Myslím si, že tahle
služba na českém internetu hodně chybí. Co mi trošku vadí, já jsem se o tom chtěla zmínit tady s tou reklamou, co mi trošku vadí na některých českých youtuberech. A to je ta věc, že oni vlastně dostanou nějaký produkt od nějaký firmy, a na čemž není vůbec nic špatného, já si myslím, že je to férová věc, jak vydělávat peníze ještě nějak kromě toho, že vydáváte z těch reklam, které vám dává YouTube, ale trošku mi vadí, že někteří youtubeři jako úplně neříkají, že je to sponzorovaný. Já si myslím, že lidi by to měli vědět, že je tohle reklama. Je to běžně všude takhle udělaný. V novinách, v časopisech vždycky je tam napsáno, že je to inzerce. Ale samozřejmě youtubeři jsou trošku jiní, většinou to mají trošku jinak postavení, třeba dějí recenzi a tak. Ale myslím si, že je fér, aby říkali, že je to sponzorovaný nebo že jim to dalo. Ne vždycky, samozřejmě to musí mít vliv na tu jejich recenzi nebo na ten pohled na tu věc. Ale myslím si, že je fér k divákům, aby řekli, že je to fakt prostě sponsoring a tak. Není na tom vůbec nic špatného, protože já si třeba myslím, že nejlepší reklamy jsou jakoby product placement. A myslím si, že youtubeři jsou hrozně super v tom, že můžou vlastně takhle hodně dobře propagovat výrobky, kterým třeba věřej. Protože mě třeba hodně vadí koukat na reklamy jako takový, jako když už vidím nějakou reklamu po 40. tak fakt nemám chuť si ten produkt koupit. Ale když vidím nějakého člověka, který je z té věci fakt nadšený, používají třeba často, tak si říkám, to by možná stálo za to si koupit tu věc. Tohle je takový malý zamyšlení i trošku na YouTube, ale je to jenom takový úplně malinký, tohle jsem chtěla jenom říct, když už se bavím o té reklamě. Jinak mě určitě zajímají vaše názory a tak. Zajímá mě, jaký třeba vy máte pohled na Adblock, jestli ho používáte, co si myslíte o tom, že by weby nabízely třeba nějaký předplatný. Tohle to mě samozřejmě všechno zajímá, protože si myslím, že reklama na internetu se teď bude trošku měnit a bude to vypadat trochu jinak. A uvidíme se příští týden u dalšího nového videa.